Taky tak, taky tak. Že rozjede, jak je to... Já jsem brznou čáru. Jsem to hrotil celkem moc, ale říkám... Taky, vole. To začneš brzdit ani nic, to jede furt rovně. Víc, vole, když máš na piču pláště, tak... Co na piču, pláště jsou dobré, že já tam mám strašné balony, že? Děj další. Přibrzdí. Hej, tak. Co? Tam. No však jako já jsem tam najel strašně odvážně a pak jsem viděl jako změna povrchu a už... Tady jako... Já jsem viděl jako, že tam začal nějak brzdit, tak jsem na to trošku šlápl taky a asi věděl proč.